Ať zvedne ruku, kdo je tady princ? Všechny princezny rozebrali v ní sedy! Anička je nejlepší! Kámoška! Kámošku! Trávlík! Co, když se tu nějaký objeví? Satan, daj jméno mé! Pauza! Pozor! Ztratila se princezna Josefínka! Pane králi, Josefínku opravdu odnesl čep! Tak děkuju! Josefínku, ty! Musí se stát čerticí, jako já. Stát se čerticí? No, budeš pak moc kdykoliv na svět. A hlavně, budeme tady na pořád. Ty, já, Satanda, jupi! A rohy, ty ti budou fakt slušet.